Zdarle, dívejte. No dneska to není Survival Games ani ten Minecraft film. Dneska budu natáčet na tom serveru, kde hraju Survival Games, ale ani jedno Survival Games nebude. Zahrajeme si tady takovou mob arénu, takže vyzkoušíme si všechny třídy a to by mohlo stačit, no nic. Jsem tady sám, no, takže jdu. Takže budeme to brát postupně, každou si dáme jednou. Teď jsme si dali demomena a máme tady... Nechápu teda, k čemu je ta sklenička, ale ty TNT, když položíte, tak hned začnou hořet, jak můžete vidět tady, vidíte? Tak proto nemám žádný křesadlo, no ale ani... No, takže prostě je to celkem dobrý, ten demomen. A já doufám, že se vám... IPinu vám dám do popisku videa, nebo vám ji, možná vám ji dám do popisku, jestli nezapomenu, to víte. A domů z hlava děravá, No nic, já sežeru jablko, aby mě tady nikdo neprudil. No a ta IPina je playsurvivalgames.com. Je to opravdu XL server, je to, mě se hrozně líbí. Jsou tam, nevím, jestli tam je nějaký portál do nějakého survival. Teda survival, no. Dneska bych to viděl na 15 minut. Já nevím, jak to stihneme, já nevím, že každá třída trvá určitý čas, protože každý, že nějaká je dobrá, nějaká trapná chaba, nějaká je dobrá, no. To vidíte prostě, život je život. Nějakou trochu i sám zpomalím. Zatím jsem tady vyhrával jenom emeraldy, nic jiného. No mám tady zlatý brnko Blast Protection, ty vole. No Blast Protection je to sice dobrý, ale moc mi to teda teď nepomohlo. Jo, pomohlo. To bych bylo teď dáme display. No takže tento server je jenom pro ty, pro originální Minecraft. Takže pokud toho nemáte, máte převelikou, velikou smůlu. To prdele, ne, to jsem nechtěl, ne. Takhle, počkej, co takhle, co takhle si udělat věž. O, ne, zabili mě. No nic, dáme Majoin. Takže jsme tady, teď si dáme Knighta, ten má Sharpness, Diamond Sword a Iron Brnko, tak. Ahoj! Jak si máš ty kostičko jedna? No ten sharpness je celkem dobrý. Ale jediná třída, která se mi vůbec nelíbí, je Magicken a ten je fakt opravdu na hovno, protože on má jenom nějakou, on má ten blaze rod enchantnutý na nějaký ty. Takže to není vůbec, takže to je takový jakoby kamenný meč a má 64 normálních láhví mlíka nebo, ne mlíka ne, vody, normální vody a no a pak má zlatý brnko, což je podle... Pigman! Ne, Pigus! Tyjo. To byl teda Pigus. Ahoj, hafanku, no. Chceš meč? Tak ti ho dám. No, chcípnu. Ha. Nažrat se, to stihnum. Ahoj, koslivče, jak se máš? Mimochodem, nebudu se moc snažit, aby to zase netrvalo nějak dlouho, že jo? Že v této aréně, tady ta aréna je nějaká speciální, že se tady dá vydržet jedna třída tak opravdu minimálně 5 minut, pokud se snažíte. No tak já si tady, ne, já mám vlastně... No nic, nebudeme se nějak zatěžovat a dáme... ale... Tak jo, už mám 9 emeraldů, ale dáme Majoin. Tak a teď si dáme tanka. Abyste poznali, jak pravý tank. Celý diamantový brnko enchantnutý na Protection 1, to je dobrý.
ty si budeš dovolovat, smrade. Chcípni kostičko. Do prdle. Ňa. Kam jsi zmizel? Jo, ty jsi dal home, srabe. Neumíš PvP zápasy. Písenky mé červený oči, že mě miluje. Červený oči to znamená, že to jsou jako srdíčka, protože tady je kostičková hra a musí tady být jenom kostičky. Tak to má červený oči, jakoby, aby to vypadalo jako srdíčka. Chápete mě snad ne? Nebo snad ne? Ne, nechápete, protože teď mě zabijou. No to nevadí. No, takže ten nás zabili. Ale teď si dáme healera. Ten je dobrý, to je podle mě jedna z nejlepších tříd, ale nejlepší mi přijde ten lučišník. Ten má opravdu extra dobrý luk. Jediný kokot, který nemá meč, je Magician a ten má teda Magician. Já nevím, jak se to vyslovuje. A ten má jenom Blaze Rod enchantnutý na nějaký blbostviny. Healer je dobrý, akorát, že musíte často pít ty tvary, no, nějak. No, mě se až tohle dohraje, já to pauznu a podívám se, jak to dlouhý. Že jo, aby jsme zase, to je lepší se takhle ujišťovat, protože... ne, PvP, ne! Ne, to není PvP, to je MOBAS. Ne! No, tak to se dalo čekat. Majoin? A teď si dáme Rogu. Jo, Rogu, ten taky není špatný, akorát, že je jediný, co není dobrý na týhle areně, že jak mlátíte tím mečem, tak se vám může brzo rozbít, takže jako dřevěný meč, ten je prčené, takže... Ale jaké Rogu fakt dobré, dvě enchantnuté zlaté jablíčka, to je prostě, to je podle mě taky jedno z nejlepších. Nejlepší je podle mě healer Rogu, do prdele, pigman. Nechte mě napopat, prosím, smrade, prosím, zlatý meč, no a hned potom jsem chcípnul, jasně, takže si dám Majoin, no teď to pauznu, ok, takže má to 7 minut a půl nějak tak, teď si dáme, ne, Archer je můj oblíbený, a teď vám ukážu, jak, abyste viděli, jaký je ten Magician debilní, jo? Takže tady máme, no jenom Fire Aspect, no. Což je úplně na hovno, jak můžete vidět. Jenom mi mu to dá nějaký šický oheň. No. A ty skleničky, ty bych klidně rozházal. Ale to jde tady házet. Co? A teď je bouch. Tyjo. Já říkal, že ten nechápu, čemu jsou ty sklenice vody. Že tady snad nechcipnu. No, chcipnu, samozřejmě, no. Tak a teď si dáme lučišníka. Tady Archer. Musíme rychle, aby tady nikdo nebyl se mnou, protože já nenávidím na tomhle serveru, když tady jsou, protože vždycky, když s vámi někdo je, pamatujte si to, na tomhle serveru vždycky si vybere demomena, aby vás mohl zabít těma TNTčkama, protože jo, jenom demomena má to brnko s tím blast protectionem, takže mu to skoro vůbec nevadí. No, takže prostě, to jsou hrozný lidi. No teď se už budu snažit, hodně snažit. Už bych se chtěl snažit. Chcípni! Ale máme tady nekonečno štítí, což je celkem dobré. Chcípni smrdí ti držky. Máte ještě jednu helmu navíc a to podle mě je zbytečný. Protože jako podle mě ty helmy ani nepotřebuje. Že ty helmy, tahle je dobrá helma. No i když tahle helma... Tady nějak v tým opareně se tam helma rozbíjí nějak rychle. To nebudeme řešit. Máme jednu náhradní, když tak přijdeme. Chcípni. Ne, nejhorší jsou boty, nejhorší jsou boty. No takže teď to zkusíme o přežití. Ne, tohle není survival, ani hardcore, tohle je creative, ne. Jo, dobrý, už mě vyhodili z té kupičky.
No, takže vidíte, s lučišníkem se dá prostě přežít úplně nejvíc, že už jsme v 12. vlně a to je podle mě hustý. Sípněte celý život, ať kuknu. Oh shit! No, tak teď si dáme ještě majoin. Mám. A teď si vybereme nějakou poslední navíc. Last Wave Mob Arena. Ne, teď. Já nejsem Archer, ale. No, tedy teď si dáme ještě toho, protože lučišník mi prostě přijde nejlepší. Dáme si poslední kolo a tohle bys... No, takže já prostě doufám, že se vám video bude líbit. Šípni smrade! Opravdu tenhle server doporučuji, je dobrý. Ňo, želeňá hočička! Taková zelená holčička, ne. Ne, proč jsem si to dal teď? Já mám taky luk, kamaráde, a lepší než ty. Skeletoni, 2, 3! A pavouček. Chcípneš? No, chcípněte. Blazus. Stop time! Ty blazové nejsou zas tak dobrý, jako damage dávají velký, ale ty životy, ty teda, to bych neřekl. Takže mají nějaký extra. No, už nemám regeneraci, to si dáš prdel. Konečně už chci jíbnout ten úhlavní nepřítel. Ty pavouky mě přijdou, ty pavouci hrozně agresivní. Máme celkem dobrý look. Je enchantnutý na, myslím, že Power 3 a Infinity 1, což je teda, podle mě dobrý. Zelené holčičky, pomoc! Dechni, kamaráde! Zelená holčička! Teda kamarád, no, takže mě zabili, protože ty v tom kružkovém brnění, nebo co to jsou za psychopati. Ty se prostě nejde zničit, no takže my teď dáme spawn, teda má lave. Kdyby tady byla nějaká čestka, do které bych si to uložil. No nic, na PvP nepůjdu, takže já se s vámi loučím, těším se u dalšího videa. Napište mi, jestli tady budete taky hrát, když tak se tady potkáme. A čau!